Já vím. Malá rychlost, hodně malá. Ty pída. Fuj. Ty nebál se. Ty píčo. Ale na konci už jsem si říkal ty píčo. Tam se strašně dobře rozjíždí. Hele. Jedeš? To je plast, ty vole. Ty vole. To je zleva nebo přímo na skálu? Stačí jenom plyn. Ty pičo. Pojďme kluci, pojďte. No, pěkný. Pojď. Fuj. Kam jedeš až jo? Dolů. Co? Oh. Ještě jsem zapl natáčení, ty vole. Ty vole. O, bičo. Ty vole. Ty vole, dobrý. Ty krávo. Ještě jednou. Pičo, hezky, ty vole. Bacha, tady ti to klouzne dolů, asi to potlač jenom. Že si nechce dojebat motorku. Tady maximálně dojebeš sebe. Spíš motorku, ty vole.
Ah. Ty vole, co se mi to ještě? Znova. Dobře! Ty píčo! Oh. Like na YouTube. Chce to vytočit hodně. Ty vole, tady sklouznu dolů, vole. Jdeš ke mně, nebo? Jo, no to jedu. OK. Ještě jednou, pojď. Musíš sám, vole. Dobrý, motorka zůstala. Já to nechci jet, ty vole. Počkej!